Já vás srdečně zdravím, tady je Rajniš a vítám vás u Kristoval. Moc jsem se na vás těšil a mám tady už svoji křišťálovou kouli a budu se dívat právě pro vás, co byste měli vědět ke své situaci. Jaký vhled byste měli získat? V prvé řadě se tenhle vhled bude týkat vašich lásky plných vztahů nebo lásky jako takové. Ale ta láska, o které se tady hovoří, je spojena s mnohem více lidmi. Ukazuje se tady na takové seskupení lidí kolem vás, které máte rádi. A na nějakých šest vztahů, šest vztahů, které když si teď v rychlosti pojmenujete, tak k ním můžete dostat informaci. Tak, ten první. Tam hraje roli hodně fyzická krása, která je atypická a se kterou je třeba nějakým způsobem pracovat, ve smyslu akceptovat, a to obou straně. Že jeden pro druhého jste vlastně Výjimečný tím, jak vypadáte, že každý vlastně v tom vztahu musí něco na tom druhém akceptovat, nějakou jeho zvláštnost, která třeba není tím typickým a krásným, a jak to my vnímáme. Hodně se to tady týká zejména ženského těla, takže může se jednat o váš vztah s kamarádkou a nebo s přítelkyní. Podíváme se dál. No, ukazuje se tady uh, ještě k, ta, k tomuto prvnímu vztahu takový přílepek. A ten přílepek hovoří o tom, že. Uh, ta akceptace, o které jsem hovořil, je trošku na delší lokty, že vlastně vždycky vyplyne na povrch něco, co je ošklivé, ale hovoří to o kvalitě toho vztahu. Že v momentě, kdy toho člověka máte rádi, tak ho máte rádi s tím nedostatkem. A v momentě, kdy se na něj naštvete, tak vás ten jeho nedostatek bude vlastně více méně štvát a vice versa. A hovoří se to tady o těch dlouhých loktech, co znamená, že to je vyloženě vývoj v toho vztahu napříč roky mi chodí. Co se týká druhého vztahu, tam má, tam je to hodně o jizvách v oblasti srdce, srdeční čakry, jizvy, které si uh, nese ta osoba z dřívějších uh, vztahů. A tam je otázkou, jestli uh, jestli se ty věci nějakým způsobem zaléčí. Jestli ten člověk bude mít co nabídnout za chvíli ve vztahu k vám. Co se týká třetího člověka, tady je určitá hloubka. Um, máte z něj pocit, z toho člověka, že jdete jako po. Jdete mořem, nějakým mořem, které je mělké, dlouho mělké a najednou zahučíte do obrovské hloubky a ocitnete, ocitnete se v nějaké mm, propadlině, ani nevíte jak, ale nepřijde mi to jako riziko, spíš jako, mm, že něco v té hlubině objevíte. Tak nespanikařte, až se dostanete do nějaké hloubky s tím člověkem, nečekaně. Čtvrtý. Tam mi přijde, že je to pro změnu dost kalná voda. Ten člověk kolem sebe nějakým způsobem mlží, ale nedělá to vědomě. Je to otisknuté v jeho auře. Je to nějaká ochrana, kterou má, která vyplývá z toho, jaký život žije. A on je trošku za sklem. Trošku za sklem, dívá se skrz to sklo na vás, zve vás blíž, ale je to, jako kdybyste se pořád neslyšeli. Čtvrtý, doufám, že to dobře počítám. Čtvrtý, Čtvrtý se mi zdá prázdný, tam není co naplnit. Pátý. Hmm. Pátý má v sobě velký potenciál na to, aby se rozvíjel. Je tam hodně lásky, která, která tam nemusí být nutně tak, abyste ji pochopili, ale je tam. Takže si buďte jistí, že ta osoba vás má ráda. No a teď už vůbec nevím, u kterého jsem čísla snad šest. Hmm, a ten poslední vztah, který se tady ukazuje, je skutečně takové to klasické jin a jang, které není teda doslova do dopísmené, tak jak to známe z toho obrázku. Je to jiný svět, který pomalinku se propojuje s tím vaším a není zcela úplně jasné. Který svět pohlcuje, který, nebo jestli se vyvažují. Takže tam může být ten vztah nepříjemný v určitých fázích, kdy máte pocit, že vás pozře, a naopak i ten druhý může mít stejný pocit z vás. Ale není to úplně destruktivní. Spíš mi přijde, že. Čím déle budete v tomto vztahu, tím očividnější a jasnější vám to přijde. Hmm. A na druhou stranu ještě mi tam chodí, že to propojení těch světů neprobíhá jako na obrázku, ale ve všech rovinách. Že hm, můžete dostat na jednou paniku, že ten člověk... Hm, je na vás závislý, nebo naopak, že vy jste na něm závislý, na druhou stranu vám může přijít, že jste úžasně propojení. Takže tam jsou takové paradoxy a to prostoupení probíhá víceméně na všech čakrách, my chodí, že vlastně... Ale je to tak trošku jako rozlitá voda, že nevíte přesně, jakým směrem se to rozlije a co to zasahne. Ale je to hodně zajímavý ten, ten vztah. Tak, podíváme se ještě na závěrečnou zprávu. O co vlastně jde, zejména, když, poměňte teď tu druhou stranu, ale zaměříte se jenom na sebe, mhm. že se máte odvážit být klínem, který um, se vráží do něco naštípnutého. Chodíme, že se nemáte... Bát, způsobit případnou bolest tím, že se do něčeho zakousnete, nebo že něco budete chtít rozseknout, něco vyjasnit. A je to tady spíš charakterizováno jako ten klín, než že by to bylo jablko sváru. Je to tedy tvůrčí proces, aktivní, takže vlastně vaše energie v těch vztazích je teď víc jangová. Tedy víc ty vztahy uh, utváříte, víc je formujete, uh, víc je aktivně prohlubujete. A nemáte se bát dělat něco jako takovou, chodíme říct, infiltraci. Jo, že se infiltrujete do života toho druhého člověka, i když si nemyslím, že by si toho nepovšimnul, ale že i to je legitimní způsob, jak začít lépe utvářet ty vztahy, že teď se tam byli jako takové leklé ryby, my chodí a teď je potřeba víc ten, ten druhý způsob. Tak jo, tak já to takhle nechám no a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuji vám pěkně. A přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.